Milé ženy, já vás zdravím a tohle video je pozvánkou na náš pobyt, lahodný pobyt pro ženy, Women's Vitality. Mluvím o tom, že jde o celkovou vitalitu ženského systému. Chtěla bych vám říct, co to znamená, když mluvím o tom celostním. Častokrát v těch běžných sférách, když si chceme vyživit, tak myslíme na své tělo. Víme, že musíme nějak zacvičit, víme, že nám udělá dobře, když si vezmeme třeba nějaké byliny nebo nějaké čaje, ale častokrát nejdeme dál. Východní nauky nás učí, že nejsme pouze fyzickým tělem, ale že naopak máme takovýchto těl 5. Naše retreaty, naše pobyty, včetně mých navarátorí pobytů, se vždy soustředí na všech těchto 5 těl. Zahrnuje to, ano, samozřejmě fyzické cvičení, užívání nektaru, specifická strava, to je to fyzické tělo, ale potom jdeme dál. Zajímá nás mysl a emoce. Pracujeme s myslí, pracujeme s emocemi skrze různé východní techniky, meditace, mantry a jdeme ještě dál. Pracujeme s energetickým tělem. Energetickým tělem pracujeme s bylinami, pracujeme s pohybem, pracujeme taky se specifickými meditačními technikami. A jdeme ještě dál, jdeme k intelektuálnímu tělu, které vyživíme přednáškou, znalostmi a moudrosti těchto starých věd a jdeme až do posledního těla, které tyto východní vědy nazývají tělo blažené a s hlubokými relaxacemi, s jemným pohybem, s příjemnou hudbou, živou hudbou, kde já zpívám, hraji na meditační nástroje, vlastně aktivujeme i tady to nejjemnější z těl, blažené tělo, takže si uděláme dobře na všech těchto sférách. Tohle bylo na vysvětlenou, když mluvím o celostních pobytech, o celostní nebo vitalitě na všech úrovních, tak tohle je, co myslím. Já vás zvu velmi na náš pobyt ve velmi krásném prostředí, tentokrát kousíček od Prahy, Women's Vitality, a těšíme se, prostředí bude nádherné, strava bude lahodná, přivezeme zase spoustu fantastických nektarů, krásný kruh žen a hluboká, opravdu hluboká výživa. Přidejte se k nám, stojí to za to a zároveň se samozřejmě odnesete spoustu informací, spoustu zážitků, spoustu prožitků, spoustu nektarů, jak o sebe dále pečovat. A jak si to, co tam načerpáte, protože každý vždycky odjíždí úplně nadšený, úplně září, každá žena, tak odjedete i se skripty, které vám pomohou tyto stavy vitality a well-being, příjemného pocitu zdraví si udržovat. Vítáme vás.